Nazdar, nazdar. Čau, tak ráno. Změnili jsme lokál. Trošku rychlým způsobem včera. Tak jaká byla cesta do Detroitu? No, tak to byla super. Na poslední chvíli jsme zjistili, že nám letí letadlo ve 6:45 a ne v 7 hodin. Takže jsme měli půl hodiny na odbavení, na to, aby jsme stihli doběhnout do letadla a všechno jsme zvládli na jedničku. Doběhli jsme do letadla, letadlo jsme stihli, ale problém byl v Detroitu, kdy mi samozřejmě nedorazil kufr a museli jsme čekat další 2 hodiny v Detroitu na letišti, aby jsem si mohla vyzvednout kufr, který byl samozřejmě nejdůležitější, protože tam mám závodní plavky, boty, všechno. Tak jo, a už jste se aspoň trošku prospali? Jo, já jsem se odpočinula. Nevím, jak Evička. Já super taky. Ráno jsme trénovali samozřejmě, to si nejdůležitější věci zapomněla říct. A úplně nejdůležitější věc jsem zapomněla říct, že v neděli hned po závodech jsme měli trojfázový trénink. No, začalo to vlastně v Subway, když jsme koukali na maraton, ale pak jsme vlastně prošli celý Detroit 3x dokola. Takže jsme hledali Pevčanga. Jo, Pevčang. Ano, to je restaurace, ano. My jsme se mohli najít. Nicméně nenašli. To víc jsme nachodili. A vzhledem k maratonu nebyly taxíky? Přesně tak, vůbec v celém Pittsburghu neexistoval jeden taxík. Takže jsme chodili pěši. No tak já si myslím, že potom to se snědlo po soutěži v sobotu, tak to ani neškodilo. Tak řekni, co si snědla, že? No, přiznej se trošku. Tak začnu pečivem, hovězí, kuřecí řízek, těstoviny, a nějaký dorty, ale hodně dortů. Hodně dortů. Cappuccino, kolu, zmrzlinu, kýbl zmrzliny. Ale ta tuna to nebyla, jak byla zmíněna, že budu povoleno tuny zmrzliny, tak to nebylo, ale to se všechno to, že nebylo. No, měla jsi kýbl, no. Měla jsem kýblík. Kýblíček. Kýblíček, jo. Tak pak najdeme tu zmrzlinu, ale ukážu ten kýblíček. Tak jo, takže máme po tréninku, už je po snídaní a jaký je plán teďkom? Já jdu odpočívat, no a respektive se jdu učit na státnice. No a my jdeme, jak se říká, rekogniskovat terén. Jo, zjistíme, kde co je. Zjistíme, kde co je. Najdeme powerhouse, protože dneska jsme trénovali tady v hotelu. A tak nás čeká ještě jeden trénink, tak určitě něco natočíme pak na tréninku, jo? To je týdenní žrádlo. To jsi vykradla obchod, prosím tě, tolik Vlaďka sní, jo? No, všechno ne, protože my jsme se rozhodli, že si teda, když budeme s Vlaďkou na jedné lodi, tak si budeme vařit taky. Ano. Sice jsme trošku si tam vybrali malinko jinší ingredience, ale já si myslím, že jsme to zvládli dobře. A co to máš v ruce, prosím tě? To jsme taky koupili? To jsem, prosím, šlohla odsud z toho banketu Příbory, abychom mohli. Mikrovlnku máme, my jsme si koupili. A Příbory jsme si šlohli, no a šatlbasem jsme tohle to všechno přivezli. No, tak hor se na to, viď? Jdeme do toho. Tak máme uvařeno, tady je šéf kuchař hlavní, už papá dobrou chuť. Díky. A ukáž nám, co to papá. Co to papáš ty? Já mám stejně tak jako vy, akorát nemám tu dobrou placku. Ukaž to maso. Maso a salát. To je dobrý grill. Výborný, výborný, levný, ale výkonný. Ráno ještě jednou, je po ráno asi 7:30. Ještě zalepené. Kde jste to vybrali na nákupy? Výjimečně teda, ne, teda výjimečně. Ne, jdeme na trénink. Začali a kam pak? Do powerhouse, jo. Jdeme do powerhouse, je to teda továrna na svaly. Je tady tolik strojů, že jsme ani do tolika nemůžeme počítat. Tak jo, tak se vidíme uvnitř. Ale jdeme do toho. Thank you.
Tak Evi, mám dneska středu, že to ten týden, co trénuje, jaký bude trénink dneska? Dneska budou ramena a ruce, poslední silovka, večer už se budeme jenom hejbat, promačkávat a zítra už necháme volno. To celou stranu trošku. Ke mně, to jo? Pořádně. Copak, copak, kam to utíkáš? Trošku jsem to nevím. Cvičili jsme prsa, ruce, kdyby nikdo chtěl vidět, jaký mám hezký bíceps.
kapsíček, tak prosím, ukázka. Jo, jo. Vyval tam aj ten tricíček, jak tomu říkáš. Vyvalím i svůj tricíček. A jdeme na snídani. Ježišemaně. Je pátek po půl druhé. Neviděli jsme se o cvičení v Powerhouse, tak co máme novýho? Odpočívám, už jsem vyčerpaná. Tak, vítali jsme na chvíličku Vlaďku z Říše snů, aby jsme něco nafotili. Zítra máme závody v Detroitu. Tak se podíváme aspoň na formu. Super. Super. Trošku jsme nafotili, udělali jsme kaskadérské záběry, viď? No. Trošku jsme tady zase zbláznili lidi. No, ještě nevědí, zatleskali. Myslím, že šofér kamionu měl nejhezčí den v roku. A jinak dobrý, viď? Jo. Tak se jdeme podívat na fotky. Jdeme. Jsem připravená. Ještě. Díky s tvojí pomocí, super, vlasy skvělý. Hevička, barva, bomba. Já bez jídla, forma, snad skvělá, doufám teda. Tak jdeme na to. Doufám, že bude finál. Držíme palce. Dobrý. Co povíš, Evi? Spokojená? Já se vším, s farbou, už jsem, oči. Účastný. Make-up, taktéž forma, věřím, že lepší než minulej týden. Když v Pittsburghu musíme dodat, že byla forma luxusní, jenže jsme dali na rady, které jsme potom usoudili, že nebyly dobré, až tak dobré a zbytečně hodně jsme na cukru. Takže ty jsme si to udělali podle svýho. A Hin se ukáže. Czech Republic, number 37, Vladimira Karosova. From Hungary, number 38, Nomi Ola. Miami Beach, Florida, number 39, Jessica Renee. Ladies, face the curtain.
Ladies face the curtain. Turn around, please. Thank you, ladies. 34! 34! Ladies, face your curtain, please. Ladies, turn around. Stacy, 35 Ashley, 36 Courtney. Stacy! Ladies, face your curtain. Ladies, take three steps towards the curtain. Turn around and come back, please. 29, Mara. 31, Rachel. 39, Jessica. 42, Jacqueline. 28, Maria. 29 and 39, switch please. 29 and 39. Ladies, face the curtain, please. Three steps towards the curtain. Turn around, walk back, please. Seven, Vladimir. 38, Nomi. 40, Lynn. 43, Francesca. 37 and 40, switch please. 30. Ladies, take one step to your right, please. 30. Ladies, face the curtain. 30. Three steps towards the curtain. 30.
turn around and come back, please? Máme krátko po semifinále. Vladi, ako sa cítiš? Tak musím říct, že jsem si to užila o trošku více než 5 minut, protože to byly úplně první závody v Evropě a trošku ta nervozita tam byla větší, tak jsem si užila. Ale co se týče organizace, bylo šílené. Podium 4 metry na 4 metry, zalepený nějakýma páskama na malování, nebo co to bylo. Takže podium šílené, ale užívala jsem si to tak. A kam pak, vy jsme ti teď zastěli, že se někam ponáhláš, tak kam pak jedeš tak rychle? Teď si jdu s ní z Piškoty, přesně tak jdeme na zmrzlinu. Tak jo, tak se uvidíme pak po zmrzlině, tak si to užij. Ahoj. Jdeme na finále. Sorry. To ještě druhý patře. Vystoupili jsme v prvním patře. Ve druhém patře jsme vystoupili, my máme vystoupit první. Výhodu máme to, že to je všechno v hotelu, že nemusíme nikam chodit, takže vlastně si jedeš dole jenom lehce oblečená a přímo na stage, víš? Neglíže, ano, jak se tomu říká. Czech Republic, please welcome number 37, Vladimira Tarasova. Thank you.
professional, Melissa Gabriela. Can you help me out, Melissa, one more time? Take the third place award. Present that to competitor 36, Courtney King. For the women's pro bikini comes to us by way of Las Vegas, number 27, Stacey Alexander. And our champion, powerhouse, classic 2013, comes to us from Akron, Ohio, number 35, Ashley Kaltwasser. Keep the applause going for our champion, Ashley. Už pijeme vodu. Tak já jsem tam cítila, prezentace byla skvělá, musíme ti pochválit, moc se nám líbila. Děláš líp než takových 30-40% Američanek už teď. Ty tam dělali kiksy, zádrhy, popance. Ještě jednou to řekni, ještě jednou to řekni na to kameru. Ty opravdu uvolněně, plynule, krásně. To tě chválím. Tak to je veliká chvála, viď? Tak když bylo tři vítězky takový, tak to bylo asi právě. A teďkový plán bude? Teď bude plán sprcha, za jídlo. Tak máte to ještě jednou. Nejdřív italská, pizza, testoviny a pak se uvidíme, že je nějaký jisté. Tak vám přeju hezký večer, užijte si to, patří jenom tobě. Já bych chtěla ještě bych jsem chtěla hrozně moc poděkovat mému týmu, Evičce za pomoc, za natírání, za starání, moje maminka, která se o mě stará, vlažila mi, hrozně hodná, mám jí hrozně moc ráda. A to by Miška se mi chtěla poděkovat za účast, za všechno, že jsi to tady se mnou za ten servis, co nám tady není zač. A budeme se těšit příště a nebudeme říkat na nějaké závody. Ať se všichni nechají překvapit. Tak jo. Tak ale náš tým žije. Náš tým žije, naše trojka žije.